Posloucháte báseň na každý den. Listopadu 1958 se narodil Václav Zdeněk Jaroslav Pinkava, český básník a překladatel. Václav Zdeněk Jaroslav Pinkava, poloautomatický pseudopoetismus. Hledám závory novoluní, prázdné jsou dlaně žebráků a rozkročený můj stín na tvých jíždích vypadá jako albatros s rozepjatými křídly nad vrcholem obrostlým spálenou travou, smutnými kalužemi plave zmatek a milosrdenství je prostor stánkařů, neboť navíc nemáte, básníci, soudce tohoto jména nehodní. Poměr. Kamenný most se staví následovně. Z návrhu návrší se ustrojí, pak kamení se složí cestou rovně, ze strany do sebe se napojí. Podstatné je, že základy jsou dvojí, aby most nepovolil pod tlakem, když přijde klenák, snahou rozbít spojí. Svou váhou tlačí do stran, obloukem. Násyp či lešení, když odhrne se, či velká voda přijde, odplaví. Pak most dál stojí, v celé kráse pnese, jen díky svorníku za sklenbový. Tak je to s dvojicí, jež dítě drží, dál od sebe, však nad propastí strží. Klima. Počasí ve mně není extrémní, pa ani střídavé jak na horách, však někdy mráz či dusna enormní donutí zakrýt, svléct. Pak mysli vzmach ubíjí déšť a kroupy, smrští zhon. Za slunce na duši, klid, letní den, vrací mi víru, že je za vším on. Jen napsat sonet, ale zkrátím jej. Blíží se mlha, slepá beznaděj. Podcast Báseň na každý den můžete odebírat na Spotify, Apple, Google Podcastech a na dalších platformách. Starší díly a všechny další informace najdete na webu www.poetickyklub.cz. Děkuji, že posloucháte a čtete.